I want to welcome everybody. Vítám všechny. Our fifth and last presentation. Toto je naše pátá a poslední prezentace. It's designed to be a question and answer. Je udělané jako I otázky a received only odpovědi. a few questions. Obdržela jsem jen pár So otázek, unless there are other questions, takže pokud tu nebudou další and we otázky finish these ones quickly, a tyto rychle zodpovíme, which I can't guarantee, což nemohu zaručit, then I'll carry on the study that we did yesterday because we didn't finish it. tak budu pokračovat ve studiu, které jsme včera nedokončili. In yesterday's study number 4. Včera jsme byli u studie číslo So question 4. 1. Takže otázka číslo 1. So I want to ask you a question Chci vám položit otázku based upon the question that I received. na základě otázky, kterou jsem dostal. So this is my question. Takže toto je moje otázka. Who's heard of this term? Kdo z vás slyšel tento termín? My pronunciation isn't very good. Moje výslovnost není moc dobrá. Ordo amoris. Ordo amoris. Does anybody know what that means? It's obviously Latin. Ví někdo, co to znamená? You Je should be to able to zjevně guess, latina. even if you don't know Latin. Měl byste to zvládnout uhádnout, i když latinu neznáte. Who wants to have a go? Kdo to zkusí? Ordo amoris. Ordo amoris. Oh, without cheating. Bez Don't go on the podvádění. internet. That doesn't work. Nechoďte na internet, to let's nebude fungovat. Out of the story. Yes, that's Takže terrible. Ester je Come on. ze hry venku. Ester je hrozná, no tak. Yes, Christian. Oh, you tell him to put their hands up. Oh, Tak zvedněte ruce. Aha, dobře. no cheating, please. Bez podvádění, prosím. I will go here. Ben, c'est ça que j'allais dire. J'allais proposer ordre pour ordo. Alors, ordo, maybe order. Order. Řád. Ordo může znamenat řád. And amoris, amor. Amoris jako amor. Amor. Amour. Love. Láska. Alors, and Paulette, c'est order based upon a love. A Paulette řekla řád So I'm gonna založený put na an of lásce. in between them. Order of love. Takže mezi to vložím of, takže řád So, what does lásky. that mean? Co to znamená? What does order of love mean? Co znamená řád lásky? Ce serait un principe à suivre, je sais pas. Maybe a principle to follow. What's the Možná principle that we're zásada, gonna follow? kterou bychom měli Quel est donc dodržovat. ce principe A que co nous je devons ta suivre? zásada, kterou bychom měli dodržovat? The golden rule. That's good. I like that answer. Zlaté pravidlo, to je dobré, ta odpověď se mi líbí. Anyone else? Ještě někdo? L'ordre inspiré par le caractère de Dieu. Alors, order of God character. The Řád order of božího, God's character. řád božího charakteru. So, oh, sorry, I didn't see your hand. Sorry. Neviděl jsem naši ruku, omlouvám se. Respect des uns et des autres. Respect
one another. Respect one Respektovat, another. respektovat jeden So, druhého. I want us to focus on order. What does that mean, order? Chci, abychom se soustředili na pořádek. Co to znamená ten pořádek, ten řád? Rules? Ten řád, ne pořádek, řád. Samuel? Pravidla, Samuel? Samueli, No? Discipline? disciplína, Concept. Concept. koncept. Robert? Roberte? Ordonner, c'est-à-dire que l'un après l'autre. Not messy, a step a time. Okay. Do things in, Krok in, za in, krokem, in order, do them properly. ne chaoticky, krok za krokem. Dobře, dělat věci v pořádku, dělat je správně. Ano? Merci. Loi. Law, Zákon? law? Jaký zákon? God's law. Okay. Boží zákon? Dobře, Klára? This will be the last one then. To bude poslední. Oh, the second from last. But you cheated though, Předposlední. Esther. Ale ty si podváděl, Ester. Obligation. Obligation? Povinnost? Go on then, Esther. We'll let you in. Pokračuj tedy, Ester, nechám tě. Principe, ordonnance. Principle and ordinance. Principle and ordinance. Okay. So I'm going to suggest Princip it a means sequence. nejsem si jistá ordinance. Dobře, navrhuji, že to znamená You know what sequence is? posloupnost. The sequence of love. So we're all familiar with this. Víte, co to znamená? Pořadí We lásky, have to 10 všichni známe. commandments. Máme 10 We přikázání split them. a rozdělili jsme je 4 and 6. 4 a 6. And 4 means what? A co znamená 4? Simplistically. Zjednodušeně. God. God, Bůh. 6. Man. 6. Human. Human. Yeah? So we've got human. Člověk. So I'll put love here. Takže jsem tam lásku. So ordo amorous Urdo amoris is what we understand how the 10 commandments work. je tedy to, jak chápeme fungování desatera There's an přikázání. order. Existuje You tam love God, pořadí. you love humans. Miluješ Boha, miluješ lidi. We might call it priority. Mohli bychom tomu říkat priorita. So this is a well-established Christian principle. Jedná se tedy o dobře zavedený křesťanský princip. We love because God loved us. Milujeme, protože Bůh miloval nás. As theologians have discussed this, Teologové, kteří se tímto tématem zabývali, they have used this term in very different ways. užívali tento termín velmi odlišnými I've given you způsoby. this version. Toto je moje verze, tu vám dám, So there's another version. ale je tu ještě jiná verze. So we'll call this version 1, Takže toto nazveme verze 1 version 2. a verze 2. So there's a phrase in English. V angličtině existuje I think fráze, it's in other languages too. která se vyskytuje i v jiných And jazycích. it's a pseudo-biblical term. A je to pseudobiblický Not termín. real, pretend. Není Pseudo, skutečný, je vymyšlený. PSEUDO, I think. Pseudo, Yeah, pseudo. Oh yeah, pseudo. pseudo, How'd you say pseudo? Okay. pseudo. Jak říkáte Yes, the same. pseudo? Je to stejný. No, my pronunciation. Okay, so it's a pseudo-biblical term. Takže je to pseudobiblický termín. Do you know what it is? Ví někdo, co to je? I'll start writing. You can shout it when you get it. Začnu psát, až to budete vědět, zakřičte. God helps Bůh pomáhá, God helps those
Bůh pomáhá těm, who help themselves. kteří si pomáhají sami. Yes, yes. You're Ano, familiar with ano. that term. Ten termín znáte? Okay, so there's that concept, Takže existuje tento pojem and then the concept of, I call it family. a pak je tu pojem, který nazývám rodina. Okay, so based upon those, Dobře, na základě toho theologians have developed this other way of understanding ordo amoris. teologové vyvinuli jiný způsob chápání ordo amoris. And we spoke about this, in fact, yesterday, I think, O tom jsme vlastně mluvili včera, when we spoke about church and state. když jsme hovořili o církvi a státu. So I'm assuming no one's made a connection because no one's putting their hand up. Předpokládám, že nikdo neudělal spojitost s tím, protože nikdo nezvedá ruku. To see what this other model is. Abychom se podívali, co je to za jiný model. So when we speak about love, Když tedy mluvíme o lásce v what Bibli, types of love are there? jaké druhy lásky existují? We can go with how many, if you know the number, or what types. Můžeme se zaměřit na to, kolik jich je, pokud to víte, On a la nebo na jaké jsou druhy. Donc, philéo, Tell me what they mean. agapé, En philéo, Řekněte mi, co to znamená? philéo, c'est l'amour filial de père à fille, de mère à enfant. so it's a love between the parents and the children. Je to láska mezi otcem a Parents. dětmi, rodiči a Children. dětmi. L'amour agapé, Agapé, What does that mean? l'amour de Dieu, Co to znamená? God's love. Boží láska, l'amour éros, láska na člověk, Eros, amour charnel, charnel, attends. mais si c'est l'amour. C'est, yes, flesh, Flesh. Yes, passion, tělesná láska jako vášeň, sensuel, sexuel, Sex. flesh. sexuální, sex, Sound like saying sex? ano. Sex, flesh. ano. A řekli jste tělo. So the more flesh you show, the better it is. Ok, c'est ça. Takže čím víc těla ukážete, tím lepší to je. Sorry? Tak se řekl. and l'amitié, Oh, there's more? Oh, there's another one. Je to víc toho? Je to ještě jedna? Friendship. Přátelství. Okay, we'll stop there. We'll do that. That's enough. Tady to stačí, tady So to zastavíme. I'm just going to call this degrees of Takže love. tomu budu říkat stupně lásky. Different types of love. Vidíte So you can různé see druhy Not lásky. exactly, but it's similar to this idea of order. A vidíte, není to úplně stejné, ale podobné této představě řádu. So based upon all of these, this is version 2. Na základě toho všeho je to verze 2. God helps those that help themselves. Bůh pomáhá těm, kteří si pomáhají sami. We just put family here, but I'm going to say the nuclear family. Vložili jsme sem rodinu, ale já bych řekla jaderná rodina. Whatever you might think that means. Ať už si pod tím představíte cokoliv.
and then different types or degrees of love. A pak různé typy nebo stupně lásky. Some are stronger than others. Některé jsou silnější než jiné. So based upon that, A na základě toho people have modeled degrees of love in this way. lidé vytvořili model stupňů lásky tímto způsobem. Concentric circles. Soustředné kruhy. You look in the word concentric? Díváte se na slovo soustředný? Ano? In fact, okay. So I've got Dobře. 1, 2, 3, 4, 5. Takže mám 1, 2, 3, 4, 5. Hopefully we'll be able to think of that. Doufám, že si to dokážeme představit. So it's like ripples. Je to When you throw a jako stone in the pond, there are vlny. ripples. Když hodíte kámen do rybníka, vytvoří se taková vlnka. This is the question, by the way, someone asked me. Tuto otázku So mi love. mimochodem někdo položil. Takže láska. Chris? Why not four? Why five? Proč ne 4? Why not? Proč Oh, 5? in French? Why 5 and not 4? Proč it could 5 be a ne 8, I don't 4? know what the number is. I'm just A guessing. mohlo by to být 8, nevím. Jen hádám. We'll see where we stop. We might get to Uvidíme, kdy number 3. skončíme. Budeme pokračovat možná jenom do 3. This picture is not this picture here. Tento obrázek není tento obrázek. So, number 1. Takže číslo 1. Who is this? Kdo je to? Not God. Claudette? You. Vy? Number 2. Číslo 2. Family. So if you've got a family, Rodina. you normally have a Takže- partner. Takže pokud máš rodinu, obvykle máš partnera. And in the Bible, when A v you get Bibli? a partner, Když máš partnera, 2 people become 1. 2 lidé se stanou So, jedním. number 1 is you. Takže číslo 1 jsi ty, Number 2 is your partner. číslo 2 je tvůj partner. No person hated themselves. Nikdo se sebe jakoby nenáviděl. Nikdo sebe And nenáviděl. that means A to znamená, when you have a partner že když máš partnera, who then becomes you který se stane tebou, because you're one, protože jste you jedno, don't hate your partner. tak to není, že byste nenáviděli That's svého Paul's partnera. argument To je Pavlův argument for having respect or equality in marriage. pro respekt a rovnost v manželství. That people don't hurt themselves. Že lidé si neubližují. We're designed to protect ourselves. Jsme stvořeni, abychom se If you're chránili. one flesh, that means you would automatically protect your partner. A pokud jste jedno tělo, znamená to, že automaticky chráníte svého partnera. We said family. Řekli jsme rodina. Number 3. Číslo 3. Children. That was easy. Děti. To bylo snadné. Number 4. Číslo 4. So we could have different things for this. We could Tady have bychom mohli mít friends. různé věci. Mohli bychom mít If tu we do friends, we're přátelé. going to have like about 15 then. So I want to... Pokud budeme mít přátelé, budeme jich mít asi 15, takže to chci zúžit. Humanity. Someone said humanity, but that's jumping right. That'll be right at the end. Někdo řekl lidstvo, ale to je příliš obecné, to bude až na I'll konci. say your community, Takže řeknu vaše společenství, and let's say your city, řekněme vaše město, place where you live, or the district, místo, kde žijete, nebo čtvrť, whatever you call that. jakkoliv tomu říkáte. Où est-ce qu'on place l'amour de nos parents? Where do we place the parents?
Tam dáme it depends rodiče. what story you're telling. To záleží na tom, jaký příběh vyprávíte. Some people might put their parent in that somewhere. Někteří lidé by tam mohli dát své rodiče. So I'm not trying to make a theology. I'm showing you how this model works in a simple way. Nesnažím se vytvářet teologii, já vám ukazuji, jak tento model funguje v jednoduché podobě. But parents and friends would go somewhere too, of course. Ale rodiče So we have by tam city, také we někam have šli state. samozřejmě a přátelé. Takže máme město a máme stát. A pak 6, tam bychom měli co? Not humanity. Ne lidstvo? City, state, Město, stát, not church. ne církev. What's that? Co je to? Les inconnus. Unknown people. Okay. So I'm just going to say, oops. Dobře, tak já prostě řeknu Country. země. Okay with that? Go from the city to the state to the country. Souhlasíte, jdeme od města ke státu k zemi. Any questions on that? Máte k tomu nějaké otázky? Someone says, why country? Někdo se ptá, proč země? I'm just going wider circles. Já jen rozšiřuji kruhy. Yeah? And number 7, Samuel? Číslo 7, Samueli. Moi, je me demandais, je me demandais, est-ce que à partir de country, enfin du pays, est-ce qu'ils considèrent toujours que c'est de l'amour, on traite l'amour là? Okay, he was wondering from the country point, will you Zajímalo mě consider z pohledu země, that as love? jestli to stále považujete za lásku. Ano. I understood French people love their country. Chápu, že Francouzi milují svou zemi. I understood French people love their country. Chápu, že Francouzi milují svou zemi. Many nations do. Mnoho národů to tak má. When we speak about love, Když mluvíme o lásce, we're talking about, let me frame it this way, practical commitment. mluvíme o, řeknu to takhle, praktickém závazku. When you earn a salary, Když vyděláváte where does all peníze, that money go? kam všechny ty peníze jdou? To your family Vaší rodině or to your neighbor? nebo vašim sousedům? Where do you prioritize things? Co je pro vás prioritou? Does that help answer that question? Pomáhá to odpovědět na otázku? Country. Dobře. Takže země, Then I'll say, pak bychom řekli, I'll call it others. nazvu to ostatní. Some people called it humanity. Někteří lidé tomu říkají People lidstvo, outside the country. lidé mimo zemi. So there's this priority. Takže existuje tato priorita. Prioritize your family first. Prioritou je pro vás nejprve So we're going to rodina. simplify this. Zjednodušíme to. So number 1 is family. Číslo 1 je rodina. Number 2 is country. Číslo 2 je země, Because city, state, country, they're all country. protože město, stát, země, to vše je země. And then we'll say the world. Pak řekneme svět. So if you take this concentric pattern of ordo amoris, Pokud vezmete tento soustředěný vzorec Ordo Amoris, let me turn it into a question, not a statement. přivedu to do otázky, ne do tvrzení. Do you recognize this? Rozpoznáváte Do you to? recognize that this is the political phenomena that's happening today? Rozpoznáváte, že se jedná o politický jev, který se dnes odehrává.
this order, Takže let's toto put it pořadí, into a framework or a subject. As an vložme to, example. vložme to do rámce nebo do tématu jako příklad. So let's take an example of climate change. Vezměme si například klimatickou změnu. If you believe in this model, Pokud věříte v tento how do you deal model, with climate change? jak se vypořádáte s klimatickou změnou? How do you implement or practice climate change? Jak implementujete nebo How praktikujete do you view klimatickou it? změnu? Jak ji vnímáte, You follow through with this. pokud se tím řídíte? Paulette? Polet? Je mettrai en sécurité ma famille d'abord, je penserai au pays après. So et I will ensuite- put in Takže security. já I dám will secure my přednost family first, and bezpečnosti, nejprve zajistím svou rodinu a zemi Après, je regarderai ce qui se passe au niveau du monde. and after I will look what's happened in the world. a až potom se podívám, co So se děje ve if you světě. follow through with that, Pokud se tím budete řídit, all your priorities looking after your family. vaší prioritou bude péče o rodinu. So if you are wrecking the world, Takže pokud ničíte svět, it's not that you don't care. není to proto, že vám na něm It's at the nezáleží. bottom of your list. Je to prostě na konci vašeho seznamu. So one country will say, Jedna země řekne, no, the world will say, ne, řekněme, že we svět need řekne, to limit pollution or emissions. že musíme omezit znečištění nebo emise. And an individual will say, A jednotlivec that řekne, sounds fine, to zní dobře, but I need to take care of my family. ale já se musím postarat o svou rodinu. And then the country will say, A pak země řekne, it's easy for you to another country to say, look after the world, je snadné pro vás země říkat, že se máme starat o svět, but you will end up keeping us in poverty ale nakonec nás udržíte v chudobě, because we need to, say, burn coal in order to industrialize. protože my potřebujeme, řekněme, spalovat uhlí, abychom se mohli industrializovat. So can we see, if you follow this model, Můžeme tedy vidět, co se stane se světem, pokud budeme následovat tento model, který what se dnes happens to the uplatňuje. world? Co se děje se tomu světu? Gets destroyed. Zničí se. And the thing is, A ta we věc think, je, oh, the world will get destroyed že my si sometime in myslíme, the future. že svět se zničí někdy v budoucnu, Because we don't feel the pain. protože my teď necítíme Once you tu begin to bolest. feel the pain, Jakmile ale bolest pocítíte, then you will not use this model. tak pak přestanete tento model You'll používat. say recycling is good. Budete říkat, že recyklace je But dobrá, what we tend to do, ale co máme, because we gravitate to this model, protože máme sklon k tomuto modelu, when the climate changes and it hurts us, když se klima změní a nám to ublíží, we give another explanation to it. najdeme si proto jiné vysvětlení. We say this is not human-driven change, it's the normal cycle of things. Řekneme, že to není změna způsobená člověkem, že je to normální cyklus věcí. So can everybody see Vidí tedy všichni that at a very basic level, na velmi základní when úrovni, it comes to climate change, which is a big issue, že pokud jde o změnu klimatu, která je velkým problémem, most human beings, most of the world většina lidí, většina světa is following this model. se řídí tímto modelem. Version 2, Verze 2, prioritizing our stanovení responsibility and our commitment priorit, naše odpovědnost a náš závazek instead of version 1.
na místo verze 1, which is very different. která je velmi odlišná. Okay, so we did climate change. Takže jsme udělali změnu klimatu. Another one, Další current issue in the world. Další aktuální problém ve světě. And let's see how that is being dealt with, version 1 or version 2. A podíváme se, jak se s tím vypořádáváme ve verzi 1 a ve verzi 2. Immigration. Imigrace. Everybody okay with that? Všichni s tím souhlasí? Okay, someone help me go through that one then. Dobře, pomůže mi někdo projít si to? Immigration. Imigrace. Is immigration the way it's been practiced, version 1 or version 2? Je imigrace taková, jaká je praktikovaná, verzi 1 nebo verze 2? Version 2. Verze 2. Version 2. Verze 2. So people will say, Takže lidé I řeknou, need to look after my family, že se musí postarat o svou rodinu, my country, svou and zemi then we'll worry about the immigrants after that. a o imigranty se budou starat až potom. Which really means we won't worry about them at all. Což ve skutečnosti znamená, že se o ně nebudeme starat vůbec. And so what we do is A tak, co my děláme, we build a wall. je, že my ve skutečnosti, že my budujeme tu inside, zeď protected. uvnitř Okay with that? a v bezpečí. So we can go to Vy jste uvnitř v lots of bezpečí. different political issues and see how we respond to those issues Můžeme se tedy podívat na spousty různých politických otázek a zjistit, jak na ně reagujeme depending upon I call it our world view, v závislosti na tom, co nazývám naším světovým názorem or our religious view, nebo náboženským názorem. how we view love. Jak vnímáme lásku? Is everybody okay with what we've said so far? Vy souhlasíte všichni s tím, co jsme dosud řekli? If so, Pokud ano, this was the question that I received. tady je ta otázka, kterou jsem dostal. So I'll just read it as it is. Přečtu ji tak, jak We je. are not in the context of church and state now, Teď nejsme v kontextu církve a státu, talking about nationalism. mluvíme o nacionalismu. So how do we consider the vice president's visit to the Vatican? Jak tedy vnímáme návštěvu viceprezidenta ve Vatikánu? You may or may not have heard, it's quite recent. Možná jste o tom slyšeli, je to docela nedávná událost. So we all know that the vice president is, we'll call it a born again Catholic. Všichni víme, že viceprezident je, řekněme, znovu zrozený katolík. And you may or may not know that he is in disagreement with the Pope. Možná víte nebo nevíte, že nesouhlasí s papežem. The Pope does not like the administration's handling of what issue, what subject. Papežovi se nelíbí, jak administrativa řeší určitou otázku, určité téma. Jaké? Immigration. Imigrace. And one of the things that caused made this fight worse A jedna z věcí, která tento spor ještě zhoršila, was that the vice president used a theological argument bylo to, že viceprezident použil teologický to argument defend the administration's immigration policy. na obhajobu imigrační politiky administrativy. Didn't use economics or common sense, Nepoužil ekonomii, ne ani zdravý rozum, used theology. použil teologii. And he used a Latin term, A latinský termín, which is really a Catholic term. který použil, je skutečně katolický. As a Catholic,
Jako katolík I believe in věřím v what? co? Ordo Amoris. Ordo Amoris. Which version was that? Která verze to byla? 2. Druhá. Then the Pope replied, Pak papež odpověděl, hold on, počkejte, I'm the theologian. já jsem ten I'll teolog, tell you what Ordo Amoris means. já vám řeknu, co Ordo Amoris znamená And it does not mean this, concentric circles. a neznamená to soustředné kruhy. It means this model. Znamená to tento Love model. humans. Milujete lidi. And they had this big discussion, Došlo k velké diskuzi and essentially the Pope is against the administration on this issue. papež v této otázce v podstatě stojí proti vládě. So the question is about church and state, about nationalism, and the recent religious, if we can call it that, visit to the Vatican. How do we put all of that together? Otázka se tedy týká církve a státu, nacionalismu a nedávné, pokud to tak můžeme nazvat, návštěvy Vatikánu. Jak to všechno dáte dohromady? Who wants to have a go Kdo se chce pokusit of helping our questioner? pomoci našemu tazateli? Too difficult? Je to příliš těžké? Okay, I'll start. Let's have a go together then. Dobře, začnu já. Zkusme to společně. So this policy here, this model, Takže tato politika, tento model, family first, country second, everyone else last. rodina na první místě, země na druhém, všichni ostatní na posledním. We live in a very difficult and painful world. Žijeme ve velmi obtížném a bolestivém světě. What does that mean in reality, this model? Co tento model ve skutečnosti znamená? First, second, První, druhý, and what do we put here? a co dáme sem? First, second. První, druhý, Someone said third. někdo řekl třetí, Someone said last. někdo řekl poslední, Different third answer. jiná odpověď, třetí odpověď, Together. I don't know what ensemble means. nevím, co tady to znamená, řekl Parminder, Together, společně, option, možnost, Ou encore, on ne s'en préoccupe pas du tout. We don't care. we'll go with that one. Nationalist. je nám to jedno, Don't care. je nám to jedno, Don't care, don't do, not interested. je nám to jedno, neděláme to, nezajímá nás to. So it sounds reasonable, prioritizing, but the reality is that the world doesn't come third. So you have Ale realita je, že 100 svět euros. není na třetím místě. Máte So tedy 100 you euro. say, we'll do 80 euros for the family, Řeknete si, že 80 euro dáte rodině, 15 for the country, 15 zemi, it's your tax, say, řekněme, že to jsou vaše daně, and then you do 5 to help people in the world. a pak dáte 5 na pomoc lidem ve světě. But in our conversation about finances, Ale v naší diskuzi o financích we said we're living in a very difficult time period now. řekli jsme, že žijeme ve velmi těžké době teď, So if you don't have enough money takže pokud nemáte dost peněz in this model, v tomto modelu, who gets their money taken away from them? komu se vezmou peníze? Number 3. Číslo Wow. 3. Svět. So you'll get 85
Takže vy dostanete and they'll 85 get 0. a oni dostanou 0. So you end up not having this model at all. You end up saying we have to not care about anyone else. Takže nakonec řeknete, že se nemáte starat o nikoho jiného. We become insular. Stáváme se When you, it's izolovaní. fine to do that, To je v pořádku to takto udělat, except if you start using religious arguments. až na to, že začnete používat náboženský Because then argument. it becomes about interpretation of how God wants us to behave. Protože pak se to stává interpretací toho, jak se podle Boha máme chovat. So when we introduce this idea of nationalism, Takže když zavedeme tento nápad this nacionalismu, model here, tento model tady, family, rodina, country, země and a no one else, nikdo jiný. we can see Můžeme that this vidět, might be called ordo amoris, že by se to dalo nazvat ordo amoris, but it ends up being what? ale nakonec to skončí jako co? Nationalism. Nacionalismus. So it's a nationalistic model Je to tedy nacionalistický model, that we have to take care of ourselves first. že se musíme nejprve postarat o sebe. And the thing you have to ask yourself, A musíte se sami sebe zeptat, have a hard look at how you think, podívejte se kriticky na to, jak uvažujete. because I would suggest most of you would say this is common sense. Protože si myslím, že většina z vás by řekla, že je to zdravý rozum. Can't have all these people coming into our country. Nemůžeme do naší země přijmout všechny ty lidi. Most of us live in this way. Většina z nás žije tímto způsobem. We live in version 2. Žijeme ve verzi 2. So it's easy to look at other people and see how bad they are. Je tedy snadné dívat se na ostatní a vidět, jak jsou špatní. Bad in your eyes. Špatní ve vašich očích, But most of you are doing exactly the same thing. ale většina z vás dělá přesně to samé. So the question, Takže otázka, church and state tedy zní církev a stát, nacionalismus and this visit. a tato So návštěva. that visit was just for show. It's normal. Takže ta návštěva byla jen na oko, je to normální. And they all pretended to be cordial and polite to one another. Všichni předstírali, že jsou srdeční a zdvořilí k sobě navzájem, že jsou přátelé, But they see things very differently. ale vidí věci úplně jinak. And when you look at the administration, A když se podíváte na it vládu, might appear to be church and state, může se zdát, že jde o církev a stát, but that church bit, ale ta církevní část, just using this example, jen pro tento příklad, používání is tohoto really příkladu, nationalism. je ve skutečnosti It's nacionalismus. cloaked with a religious garment. Je to nacionalismus zahalený do náboženského roucha. And the Pope is saying, A papež říká, you have to decide if the Pope is right or wrong. a vy musíte rozhodnout, zda má papež pravdu nebo ne. This is not what God wants. Tohle This is není not the to, model of co how the Bůh world chce. should live by. To není model, podle kterého by měl svět žít. We're all humans. Všichni jsme lidé And this idea of prioritizing a tato myšlenka upřednostňování is inherently wrong. je ze své podstaty špatná. It's not biblical. Není biblická. Pull it. Dans la quête du roi du Nord de conquérir le monde, So, in the objective of the King of the North to conquer the world, So, right there. So, the object of the kingdom not to do what? to conquer. Takže the- cílem krále severu je dobít svět.
est-ce qu'on mettrait également qu'il voudrait conquérir même le Vatican? So will we include the Vatican also in this conquest of the world? Zahrnuli bychom do tohoto dobytí světa i Vatikán? Whether or not Vatican City is going to be part of this issue or not, Pokud vatikánské město bude v této věci nebo ne, let me answer in this way. odpovím takto. If all of you, or at least most of you, are familiar with this story, Pokud všichni nebo alespoň většina z vás znáte tento příběh, then you're familiar with the issue of what's going on with, I call it the law firms or the law companies. pak víte, o co jde, já tomu říkám právnické firmy nebo právnické společnosti. Jaký termín používáte? Yeah. Ano. Does anybody not know what I'm talking about? Je tu někdo, kdo nechápe, o čem mluvím? You don't know what I'm talking about? Nevíte, o čem mluvím? Dobře. forget law companies, universities. Zapomeňte na právní společnosti, pojďme s univerzitami. Now you know, everybody know. Teď všichni víte? In America, V Americe over the last 6 weeks at least, alespoň v posledních 6 týdnech there's been a fight between the administration and law companies probíhá boj mezi vládou a právnickými společnostmi. and in the last 2 or 3 weeks it's the administration and universities. Same fight. V posledních 2 nebo 3 týdnech je to vláda a univerzity. Stejný boj. Everybody familiar? Všichni Okay, se s tím, všichni to znáte? So I'm answering the question about the Vatican. Vídám na otázku ohledně Vatikánu. So the administration say to these companies, Vláda těmto společnostem říká, you will behave in a certain way že se chovají určitým způsobem, you will get hurt. nebo že se mají chovat určitým způsobem, jinak jim ublíží. So the same thing to universities. Stejně tak je to s univerzitami. But we'll stick with the law firms because it's a clearer issue. Ale zůstaneme u právnických firem, protože je to jasnější. What were the law firms thinking? Co si právnické firmy myslely? Not what they said, Ne to, co řekli, not what they did. ne to, co udělali. What were they thinking? Co si mysleli? Defend the people. Bránit lidi? The accusation To obvinění is that these law firms have committed some kind of criminal activity. zní, že tyto právnické firmy se dopustily nějaké trestné činnosti. They were bad. Byly špatné. What did the law firms think? Co si myslely právní firmy? I'll give you a multiple choice. Dám vám několik Did they agree věcí or na výběr. disagree? Souhlasili nebo nesouhlasili? They disagreed. Nesouhlasili. They, in their thinking, Podle jejich názoru they think they've done nothing wrong. si mysleli, že oni neudělali nic The špatného. administration say, Ale ta administrativa říká, if you don't agree with us, že pokud s námi nesouhlasíte, it's wrong. je to špatné. What did the law firms say? Co řekly ty státní firmy?
you know which ones I'm referring to, not their names, but not everybody, because there's different responses. Víte, které mám na mysli? Ne jejich jména, ale ne všechny, protože reakce byly různé. What did the law firms do or say? Co udělali nebo řekli ty právní firmy? No. Ne? They said, we will change. Řekli, že se změní. In their minds, they don't agree, Ve své mysli nesouhlasí, but they're going to comply. ale budou se řídit pokyny. And when you see their internal memos or emails that they send to the workers, A když se podíváte na jejich interní memos nebo e-maily, které posílají zaměstnancům, what's their argument? jaká je jejich They argumentace? say, we're Říkají, doing this že to dělají, to protect the company, aby ochránili společnost, to protect you, aby ochránili and vás to protect our clients, a aby ochránili své klienty, which is a synonym of the company. což je synonymum pro So we're protecting společnost. the company and you. Takže chráníme společnost a vás. Who is you? Kdo je vy? Family. Rodina. Who is the company? Kdo je společnost? The country. Země. So they are now being forced Takže jsou nyní nuceni to live in version 2. žít ve verzi 2. And if you looked at their ethos of their company, A pokud jste se podívali na étos jejich společnosti, they were supposed to stand měli stát for version 1. za verzi 1. And now they say, A teď říkají, we still stand for version 1, že stále stojí za verzi 1, but in practice, ale v praxi we're going to do version 2. budou dělat verzi 2. And I think A myslím, not only the Vatican, že nejen Vatikán, but most countries will behave the same way. ale většina zemí se bude chovat stejně. They will capitulate, Kapitulují, they'll come into obedience, podřídí se, they will become the slaves of the King of the North. stanou se otroky krále severu. All you need to do is apply sufficient pressure Co musíme dělat? Musíme na ně vyvinout dostatečný tlak, you press them where it hurts. stlačit na ně tam, kde to bolí. It's like a light switch, Je to jako vypínač. a switch where you switch a light. Vypínač, kterým vypínáte světlo. Nebo Everybody zapínáte. who was version 1 switches to version 2, Všichni, kdo byli ve verzi 1, přepnou na verzi 2. and they just mumble some things privately to themselves. A jen si pro sebe mumlá něco pod vousy. So I hope that answers question 1. Doufám, že to odpovídá na otázku první. Question 2. Druhá otázka. Sorry. Promiňte. Still on question 1, yes? Stále jsme u první otázky, ano? Dans cette version, In this version, V této verzi la 2, comment on peut considérer le roi du Nord et la Chine? in this version, how can we see King of the North and China? jak můžeme vidět v této verzi krále severu a Čínu? Nationalisme? Pardon, c'est la même chose. Quoi? Ils sont Above our nationalist. Oba jsou Yes. jako nacionalistické země, nebo nacionalisti, ano. Is it why we saw this fight between China and Trump administration? Je to důvod, proč jsme viděli Yes. tento boj mezi Čínou a But Trumpovou up administrativou, to this ano. moment, up to today, Ale až do tohoto okamžiku, až do dneška, the way this fight is working, způsob, jakým tento boj probíhá, it's two nations who are using version 2, of course. jsou to samozřejmě dva národy, které používají verzi 2 And China is saying, a Čína říká, we can't let this our enemy bully us. že nemůžeme dovolit, aby nás tento nepřítel šikanoval.
So whilst they're following version 2, Takže zatímco se řídí verzí 2, they're giving this illusion vytvářejí iluzi, that they're actually protecting us using version 1. že nás ve skutečnosti chrání pomocí verze 1. So they're saying to the world, Takže říkají we're světu, going to protect you že my by vás defending ochráníme ourselves. tím, že budeme chránit sami sebe. Whether you agree with them or not, Ať s nimi souhlasíte nebo ne, you have to decide for yourself. musíte se rozhodnout sami. Mais qu'en est-il de nous? Parce qu'il parle du cabinet d'avocats, vous n'entendez pas? So, but what about us? You are talking about the law firm? Law firm? Ale co my? Mluvíte o právnické firmě, Comme nous. But how about us? ale co my? Association, ministries, Asociace, ministerstva, Touché aussi. that can be touched by that. které se toho mohou dotknout, nebo That's why I mohou said být dotknuti earlier, tímto. Proto jsem řekl it's předtím, very easy to point the finger, že je velmi snadné ukazovat prstem, but most of us live that way. ale většina z nás tak žije. We live in this framework of protecting ourselves and prioritizing our families before others. Žijeme v tomto rámci, kdy chráníme sami sebe a upřednostňujeme své rodiny před ostatními. This tension that all humans experience Toto napětí, které zažívají všichni lidé, maybe we would call it our human nature. mohli bychom možná nazvat naší lidskou Maybe přirozeností, we might call it a flaw. I don't want to call it a defect, but a flaw in our human nature, a weakness možná bychom to mohli nazvat vadou. Nechci to nazývat nedostatkem, ale vadou naší lidské přirozenosti, desire slabostí, help others, touha pomáhat druhým, self-sacrificial work, obětavá práce, the Good Samaritan dobrý Samaritán, is always in tension je vždy v napětí with another drive of self-protection. s jinou touhou po sebeochraně. And that, I'll call it the weakness in human nature, A to, co nazvu slabostí lidské is what's přirozenosti, being exploited je využíváno to fulfill the prophecy of at least verse 41 and verse 42, k naplnění proroctví alespoň verše 41 a verše 42. specifically, but others. Specificky, konkrétně jinými It's this lidmi. Satan understands how we are constructed, Satan rozumí tomu, jak jsme stvořeni. and when you know that, A když to you víte, just need to apply the right pressure in the right place, stačí vyvinout správný tlak na správném místě and you can make people do whatever you want. a můžete lidi donutit dělat, co chcete. And it's when we go to extremes. A co se stává, když jdeme do So when extrémů? you have tension, Protože když máte napětí, the balanced way to live vyvážený způsob života is to take care of people with one hand je starat se jednou rukou o lidi and protect yourself with the other. a druhou rukou se chránit sebe. And it's easy for us to say A je pro nás snadné říkat, it's wrong what they're doing, že to, co dělají, je špatné, but all they're doing is moving ever so gradually to an extreme. ale oni se jen postupně posouvají k extrému. And if we can see that's what they're doing, A pokud vidíme, že to dělají, we can see how easy it is for us to do the same thing, vidíme, jak snadné je pro nás udělat to též. because nobody goes to the other side, to the extreme left, if I call it. Protože nikdo nejde na druhou stranu do extrémní levice, jak tomu říkám. None of you are going to empty your bank account and give it to people. Nikdo z vás nevybere svůj bankovní účet a nedá ho lidem. And just give it to strangers. A nedá ho cizím lidem. We all protect ourselves. Všichni se chráníme. But what's happening now is that element of our nature is being weaponized or taken advantage of.
Ale to, co se teď děje, je, že tento prvek naší přirozenosti je zneužíván nebo využíván. That's why their arguments sound logical and consistent. Proto jejich argumenty zní logicky a konzistentně. At the same time, the result looks bad Zároveň ale výsledek vypadá špatně, because we all do the same thing in our own different way. protože všichni děláme to též, každý po svém. I would do Rosie because she's close, and then Clara Pomůžu Rosie, protože because she was close. je tu blízko, a pak Klára. This mean que nous devons encore changer d'état d'esprit. that we should change again. Co to znamená, že bychom měli znovu změnit způsob uvažování, Nos pratiques, Pratique. To practice. praktikovat, No pratique. nos pratiques, changer Ah, notre je croyais manière que- de faire. That means that we have to change our practice. znamená to, že musíme změnit naše The way we praktiky, you do things. Mais způsob, jakým věci prožíváme, cela veut dire jak věci děláme. But concretely, that means Ale konkrétně to znamená, when I receive my salary, když dostanu výplatu, dois d'abord penser à l'autre, I have to think first to the other, musíme nejprve myslet na druhé le reste, voir ce qui convient pour moi. and the others see how for me how to Os- spend it for me. In a ostatní uvidí, jak to Ça, bude c'est sur le plan hodné pro mě, économique, asi. mais d'une manière générale, toujours placer l'autre au-dessus de moi. So it's Jak to for vlastně utratím example, pro economic sebe. example, but in Je to tedy in příklad, general, I have to place, ekonomický příklad, the other person or others first. ale obecně musím dát přednost druhým. What humans tend to do, Takže lidé mají tendenci, if they're not careful, pokud nejsou opatrní, is they start with an idea začít s nějakou myšlenkou, and then it becomes a philosophy, která se pak stane a filozofií, worldview, světovým názorem and they convince themselves a přesvědčí se, that this is the right way to behave. že je to správný způsob chování. And once you get to that place, A jakmile se dostanete do této It's pozice only a small nebo situace, je jen malý krok in order to get to an extreme way of thinking. k extrémnímu způsobu uvažování. It's the way our minds operate. Tak funguje naše mysl. And then someone will offer an argument A někdo přijde s argumentem, to show why it's either wrong or it's going to come to a bad end. proč je to špatné nebo proč to skončí špatně. So that's why I said these two things are in tension, Proto jsem řekl, že tyto věci jsou v napětí, because none of us protože nikdo z are going nás to get to the place se nedostane do where we situace, wake up on Monday morning, go to work, kdy se v pondělí ráno probudí, jde do práce and all that money that we earn, we're going to give it to somebody. a všechny vydělané peníze, které všichni vydělané peníze dá někomu jinému. To nikdo We have to nedělá. be careful that we don't let this theory take us into that direction. Musíme dávat pozor, aby nás tato teorie nezavedla tímto směrem. In the same way, Stejně tak we don't let the theory take us in a different direction. nesmíme dovolit, aby nás teorie zavedla opačným směrem, že nikomu nedáme žádné peníze. So this comes back to the subject of tithe and offerings. Tím se vracíme k tématu desátků a darů. What is reasonable? Co je rozumné? How much should you have to take care of yourself and how much should you give to others? Kolik byste měli dát na sebe a kolik byste měli dát ostatním? And in that specific context, A v tomto konkrétním kontextu God gives some guidelines, some Bůh- rules, you might say. Bůh dává určité pokyny, dalo by se říci pravidla. 10% to God, if we say it that way. 10% Bohu, pokud to tak řekneme. 10% for others,
10% ostatním and 5% a to 5% keep the machinery working, na udržení chodu, which we call offerings. čemuž říkáme dary. So that's an example that we get from the Bible, To je příklad, který máme z which Bible, shows us který nám that God ukazuje, recognizes that there are these two issues. že Bůh uznává, že existují tyto dvě otázky. And as soon as we start going to extremes, A jak- that's when problems arise. A jakmile začneme zacházet do extrémů, vznikají problémy. Clara? Klára? Je posais la question par rapport au changement climatique. I would like to ask a question regarding the climate change. Chtěla bych se zeptat na otázku ohledně klimatických změn. Il est difficile de voir appliquer ce concept, le 2. So La it's version difficult to apply a version 2. Je obtížné aplikovat verzi 2, Qui entraîne l'immigration. Regarding the climate change Pokud towards, jde- immigration. pokud jde o klimatické změny a imigraci, Nobody, is safe. nikdo není v bezpečí. Je dis que c'est vraiment, ça ne va pas avec la réalité des choses. It is not going along with the reality of things. Nesouhlasí to s realitou? Is there a question or was that just a comment? Je to otázka nebo jen komentář? C'est un commentaire It is a commentary. Je to komentář. et je dis jusqu'où ça va aller, puisque l'Amérique aussi connaît ces catastrophes climatiques. I said, how far will it go? Because USA Říkala jsem, jak daleko to zajde, protože USA mají zkušenosti s katastrofami. Yes, this is what I was sort of inferring when I answered Rosie's point. Ano, to jsem měl na mysli, když jsem odpovídal na Rosínu I said poznámku. earlier, Jak jsem již řekla dříve, we have this thing, I think one of the terms that's used is cognitive dissonance. co si myslím se nazývá kognitivní disonance. Cognitive means to do with the brain, Kognitivní znamená související s mozkem, and dissonance means to disagree. disonance znamená nesouhlad, When you see nesouhlasit. or experience things Když tedy vidíte nebo zažíváte that věci, conflict with your belief system, které jsou v rozporu s vaším systémem you tell yourself lies. přesvědčení, s vaším systémem přesvědčení, lžete Humans si. do that all the time, Lidé to dělají neustále, over and over again. znovu a znovu. So, just because America, as an example, is experiencing climate issues, Jen protože například Amerika zažívá klimatické problémy, if you don't believe what the cause is, pokud nevěříte tomu, co je příčinou, jejich příčinou, dojdete k jinému závěru. your worldview affects how you even understand what's happening. Váš pohled na svět ovlivňuje i to, jak chápete dění kolem sebe. If we don't believe that, Pokud tomu nevěříme, the flood, můžeme se vrátit k potopě Tower of Babel, nebo babylonské věži, because it's the same dynamic there. protože tam funguje stejná dynamika. Your worldview molds and shapes how you experience the world. Váš pohled na svět formuje a utváří to, jak vnímáme svět. And it's really difficult for humans to be objective. Pro lidi je opravdu těžké být objektivní. Any other points? Nějaké další připomínky? What's the solution? Jaké je řešení? Oh.
l'exemple biblique, 10% pour Dieu, 10% pour les autres, 10% pour 5% pour les offrandes, c'est la solution, une solution pour nous. So, is it a solution for us? The biblical example, 10% for God, 10% for others, and 5%. Takže biblický příklad 10% pro Boha, 10% pro ostatní, 5% na dary. Je to pro nás It's a little řešení? bit more complicated than that. Je to trochu složitější. Because in France, Ve Francii the 10% that I spoke about that you give to humans, je těch 10%, o kterých jsem mluvil, které dáváte lidem. I think your number is like 20%, Myslím, že vaše číslo je asi 20%. which you call taxes. To jsou vaše daně. That's why Adventism Proto adventismus has never required what we understand is called a second tithe, nikdy nevyžadoval to, co chápeme jako druhý desátek. because we live under Rome. Protože žijeme pod Římem They already demand that of us. a ten druhý desátek už That second od nás tithe. požadovali. Offerings. Oběť, Those numbers I gave is straight out of Ellen White's writings. I didn't make them up. dary, čísla údaje, které jsem uvedla, jsou převzaty přímo ze My spisu only Ellen point I was Whiteové. making is Nevymyslel jsem si jediný bod, který jsem chtěl zdůraznit, there's a biblical model to take care of yourself and to take care of others. je, že existuje biblický model, jak se starat o sebe a o druhé. And you know A vy víte, that 10% that they gave to the poor, že těch 10%, které dávali chudým, the only poor that you're going to give that money to jediní chudí, kterým jste měli ty peníze dát, is another Israelite, byli jiní Izraelité, because all the Gentiles are dogs. protože všichni pohané jsou psy. So they didn't follow this rule at all. Takže se tímto pravidlem vůbec neřídili. Move on. Můžeme pokračovat? So I had another question. Takže mám ještě jednu otázku. It's about my comment on AD 70. Týká se mé poznámky o roce 70, našeho letopočtu. Was that 2 minutes? Co to bylo, 2 minuty? What was the 2? You already done 1 hour 13 minutes. Oh, you just told me to stop. Yeah, but you have 2 minutes. Jenom mi řekněte, kde mám přestat. Dobře, máš 2 minuty. So I mentioned something yesterday about AD 70 and the destruction of the temple. Včera jsem se zmínil o roce 70 našeho letopočtu a zničení chrámu. So I just want to make the point simple. Chci to jen zjednodušit. What I'm saying is that Israel was a church-state relationship, Co já říkám je, že Izrael byl církevním státem, which had nebo become corrupted. vztahem církve a státu, který se stal skorumpovaným. The solution to that corruption A řešením této korupce was to separate the church from the state. bylo oddělení církve od státu. And in a simplistic model, A v zjednodušeném modelu the state was destroyed. ten stát byl zničen And all you had left was the church. a zůstala jen církev. And so what God decided to do Bůh se tedy rozhodl, was that church would come under the protection, že církev bude pod ochranou responsibility uh, of another government or state, jiné vlády nebo státu, which was pagan Rome. kterým bylo The Bible pohanská might říše. describe it in this way.
nebo Bible pourrait po, le décrire de pohanské, that the people pohanské were římské scattered. impérium. Le A bylo to, peuple était Bible to popisuje Like tak, Babylon. že lidé byli rozptýleni Pagan jako v Rome had its Babylonu. advantages and disadvantages. la Rome Pohanský païenne avait ses avantages, mais aussi ses Řím inconvénients. mělo své výhody The i main nevýhody. advantage of Rome, Hlavní výhodou Říma when you compare it to Israel, ve srovnání s Izraelem Rome was not corrupt. bylo, že Řím nebyl skorumpovaný. You can't bribe people Nemůžete when you podplatit go lidi, to court. když jdete k soudu. Rome treated everybody, I'm going to say equally, Řím zacházel se všemi, řekněme, stejně, like the 14th Amendment. jako ten 14. We all dodatek. have a right to be treated fairly under the law. Všichni máme právo na spravedlivé zacházení podle zákona, And that was no longer the case in Israel. ale to v Izraeli již neplatilo. It's just one example. To je jen jeden příklad. So that was the only point I was making then. To byl jediný bod, který jsem tehdy zdůrazňoval. And then the question says, shall we apply it to our time period? A pak se otázka ptá, zda to máme aplikovat na naši dobu. And that bit of the question, or part 2, I'm not sure what that means. A té části otázky, nebo té druhé části nerozumím. When the question is asked, should we apply it now? In what Když se context? ptáte, zda bychom to měli aplikovat nyní, v jakém kontextu? I see nowhere in inspiration or prophecy Nikdy v inspiraci ani proroctvích that churches and states should come together nevidím, že církev a státy by se měly spojit. in AD 70 when Rome took when Rome was in charge of the church, if I can say it that way. V roce 70 našeho letopočtu, když Řím převzal vládu na Rome církví, did not pokud go to tak into a mohu říci, relationship with the church. Řím nestoupil do vztahu s církví. The church were just citizens. Církev byla jen občany. No relationship like church. Neměla žádný vztah jako církev a stát. Takes another 300 to 500 years Trvalo dalších 3 až 500 let, for that church-state relationship to come back together. než se tento vztah mezi církví a státem obnovil. That's the Christianization of pagan Rome. To je kristianizace pohanského Říma. A tomu říkáme vznik papežství. Kromě toho si nejsem jistý, zda jsem na otázku odpověděl nebo ne. Mám třetí otázku, ale na to teďka nemohu odpovědět. Nebylo to úmyslné. Upřímně nebylo. Ukončíme modlitbou. Holy God, we thank you Svatý Bože, děkujeme ti, that in observing what's happening in the world today, že pozorováním toho, co se dnes děje ve světě, we can learn about ourselves. můžeme poznat sami We can sebe. learn about how we view things, Můžeme poznat, jak my se díváme na correctly věci, or incorrectly. správně nebo nesprávně. Go through these exercises Kež projdeme těmito cvičeními, in order that we might have a clearer understanding abychom mohli lépe pochopit of our humanity svou lidskost a tvou božskost. in Jesus' name. Ve jménu Ježíše, amen.